Nějaká cestička domů. Chvilku je vidět, tak si to užijeme. Kdo to tu je? A kdo je to tady? Jo. No, vylezlo sluníčko konečně. Jaké to bylo dneska? Strašný. To se nahrává. Jaký to bylo dneska? Skvělý. No, proto. Úžasný. A co nás ještě čeká? Koukneme se dolů. Díra. Tam někam se musíme dostat. Trošku se nám to kaboní zase.